Tak, vítejte, přátelé, jsem Malis.cz, jak už všichni dobře víte. A dneska bych sem chtěl jenom ukázat moje nastavení, který tady mám, tím pádem si to tady vlastně jakoby chci i uložit, jako i sám pro sebe, a nebo pro toho, koho by to mohlo zajímat, nebo porovnat, tak by se mohl podívat, jak to mám nastavený já. Takže já mám nastavenou především teda grafiku, teda mám nastavenou takhle, nebudu se vyjadřovat k různým položkám, protože myslím, že je to zbytečný, to si každý tady česky přečte, co to je, k čemu to je a hlavně, jak to každému bude vyhovovat. Já jenom tady chci ukázat prostě, jak to mám nastavený já, aby v případě do budoucna, aby jsem si to mohl když tak použít pro sebe, nebo můžete vy se podívat, porovnat, jak vám to jede, jestli je tohle lepší, jestli je lepší tamto. Všechno je to v závislosti na vaší grafické kartě a na tom, jak chcete, aby ta hra vypadala. Tak, tady ještě jeden docela důležitý parametr, a to je v tom hlavní parametry, a tady je nastavení PostFX. To je docela důležitý, kdy tady si vlastně těma šoupátkama děláte ostrost toho obrazu. Jo, to možná pár lidí třeba ani neví. A tady si to vlastně doladíte, tu ostrost, jak potřebujete, jo? Tak jenom se tam můžete nakouknout a vyzkoušet si to, uvidíte, co to dělá s tím obrazem, takhle vlastně rovnou tam vidíte i ten obraz, jo? A co to vlastně dělá tím, jak to budete šoupat. Tak jo, to bylo velice krátký videjko, říkám, je to jenom k nahlédnutí nastavení té grafiky. Tak jo, mějte se hezky a mějte se, přátelé, čágos.